Tak zase u dalšího videa. Dneska je to čas. Breakfast. Breakfast. A dneska bude jezdit z auta. Bude tam... O, je to to věc. Ano, je to anima. A když to tady to fakt baví, si já čítám, si baví se já to obměnu. A někde to vždycky lepší, když pak jezdit. A to hell ride. Okay. Já jedu, ale oni jedou. Když se nemusí. Thank you.
coś jeżeli. Takže se vyjájí závod. Takže už nedává, dej se. Ty, jo, dej se na co štři, a? To se podělo. To ještě jedno dál. Ale, já jsem chvíli dál, ne? Oval, Oni milé, to vědete, to je všichni, jo. To je pozorní, já. Tak si to vystěhuje, já jsem si to viděl, vidu, vlastně vidu. Hej, já už někdy jedu, má. Jaj. Okay.
to se jej. Jedu, vole. Kudy. Jo, nejedu. Já si šiu ten. Všechny přátelé. Od těch jsou přátelé. To bylo. To je to, jak přátelé. To je idiot. Víš. Jo, je to. To je spíš. Tak. Tu máme backpack. A. Ty vejdeme pa. Tohle je ta. Vždycky. Tohle to jsou UBC, jo?
Talak, Tandip, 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 Hayır, yok. Ne oldu aşağıdaki ya? Ha, şu bu yere soru şu zaten. Don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow.